vyletěl čertík z krabice a už ho nelze vrátit zpátky. A co to je za čertíka vlastně? A co je to za čertíka? Odpověď je, je to iluze kontroly. No, protože co to je kontrola? Tak v naší zkušenosti něco kontrolujete, když můžete od těch hranic vyhnat nějakého černocha. A jenom a pak zase krize. Euforie. Euforie.